Současné počty osob, které vyžadují hospitalizaci, narůstají. My jsme rozšířili kapacitu nemocnic tak, že restrukturalizujeme lůžka a ta celková čísla jsou samozřejmě pravdivá. To znamená, my máme 1000 lůžek, které mají ventilaci a zhruba 5500 lůžek, které mohou mít kyslíkovou terapii. Připravujeme se na to, abychom byli schopni poskytnout péči všem pacientům, kteří potřebují. Data o nemocnicích jsou našim doktorům již dostupná. Oni v online režimu vidí, jaká je kapacita v jednotlivých zdravotnických zařízeních a dokonce dostávají v tuto chvíli informace, jakým způsobem se bude vyvíjet trend na následujících 14 dnů, aby plánovali tuto kapacitu. My chceme ale tato data zveřejnit i veřejnosti, a to tak, že budeme zveřejňovat po krajích v jednotýdenních intervalech.